Ahoj hráči Vyšší ligy, já jsem Tomáš, kdo mě nezná, a teď jsem na Gutovce, kde se právě odehrává přepadovka měsíce, což je taková novinka tohoto měsíce, a to je, že jsme vylosovali jeden náhodný zápas, tentokrát beach volejbalový, ve kterým si týmy zahrajou o tohle šampáňo a natočíme z toho reportáž. Takže pojďme se podívat na ty naše týmy. Libuška zrovna krásně nahrála. Libuška mi řekne, jak se jmenuje váš tým. Libuška se stydí, no tak Láďa. Jak se jmenuje váš tým? Ak. Proč Ak? Protože to je tým Ak, což znamená čajový má. Aha. A jak dlouho hrajete? Vyšší ligu? Mhm. Rok a teďka druhý rok, jo. Aha. To bylo první. A jak si věříte na soupeře? Tým 3-1. Pro koho? Libuška? Soupeři, tohle je Anča. Jak se jmenuje váš tým? Což znamená? A je to tak? Otázka, to je jenom zajímavý název pro to, aby jsme byli vylosovaní a vyhráli tu šáňu. Výborně. A jak vy si věříte na soupeře? Já nevím, ještě jsem neviděla ani jednu smeč, co by šla sem přes tu půlku, tak nevím. Oni všechno prasej. Teď out, ale. A dobře, takže držím palce, hrajete o šampáňo, takže se snažte. Tak jako. I takhle vypadá příprava, ten si přines svojí gumu, Láďa. Kde jste ve strach? If it comes down, you're still about the sweet little things you say. After all that I've run from, where the fuck did you come from? Butterfly, baby, I still have my doubts about you, cuz butterfly, cause I can't find nothing bad about you, ain't butterfly, you mess me up, you make my heart double beat, ain't butterfly, I don't know how it is you got inside of me, ain't but you're in there now, oh, you're in there now, you're in there now. You made me yours with your lovely cures. Life is life. Yeah. I don't know why it is to do things like this. After all that I've come from, you're the woman I should run from. Butterfly, baby, I still have my doubts about you, cause butterfly, cause I can't find nothing bad about you, ain't butterfly, you messed me up, you made my heart double beat, ain't butterfly. I don't know how it is you got inside of me. Prohráli jsme 3-0. A čím to bylo? Vůbec. To je pohodě, my jsme byli teď 4 dny v kuse na turnajích, takže jsme trénovali a dneska to prostě vyšlo. Přetrénovaný. Nebylo to nic moc z naší strany a určitě máme navíc. Takže míříte zase do první ligy? Za náma? To nevím. Se ještě rozmyslíme, uvidíme podle dalších zápasů. Dobře. Nám se líbí ta druhá. Takže gratuluju a jelikož jste vyhráli přepadovku, předávám šampáňo. Tak to se slaví správně, já tam dodám pak fanfáry, jo, na počítači. Tleskáme, ano. Tak bouchnu to, řídíte? Libuška ještě mezi tím, než to otevře, mi něco řekne. Libuško, ty jsi to připravovala celý zápas, ne? Že něco řekneš přece. Tak co? Jak hrál Láďa? Strašně. Jo, Láďa, ona říká jenom to, co si řekl, ať řekne. Tada! Jo. Takže druhá liga, AK versus Francis Benefit, 3-0. Cause I can't find nothing bad about you, ain't butterfly, you messed me up, you made my heart double beat, ain't butterfly, I don't know how it is you got inside of me, ain't.